když jsou na mě všichni domluvení a spíchnutí proti mě, tak to se stejně nedá vyhrát. Já jdu pryč. Ještě vypadni od tak. Ubrečenej, vypadni od tak. Sem už nechoď do téhle haly, už se nevracej. Vypadni. Zase na Tomáši čekáme hodinu a půl, za 15 let se nic nezměnilo, tamhle si jezdí svoje. Čekáme tady na Game of Skate, on si jezdí svoje. Koukej tam, hodinu a půl zpoždění a on se projíždí. Já nemám čas. Vítám vás u další Game of Skate v Maxpaceu. Tentokrát tady jsou lidi, o kterých jste si řekli i v minulém videu, takže tady Liška. Je tady taky Tomáš Winter. Potom je tady Jakub, který ho můžete znát z minulého videa, ten jezdí jen rok a půl, tak jsem zvědavý, jestli náhodou všechny neporazí. Já tomu nevěřím. A Štěpán. Já když jsem to viděl, ty vole, já tomu nevěřím, že no. Rok a půl. Piči. Začneme jako vždycky, takže kluci si střihnou, o to bude začínat a to určí pořadí. Takže střih. Dáš papír? Ne. A co dáš? Nevím, rozmyslím se. Uvidím, budu to improvizovat. To není pravda. Já studnu, studnu, pojď. Počkej, raz, dva, tři, teď. Raz, dva. Počkej, kámen, nůžky, papír. Jo, jednou. To zvládnete. Kámen, no, vyhrál. Vyhrál. On to udělal na potřetí. My jsme to dělali na potřetí. To je jedno, nech to bej. Raz, dva, tři. To dělejte. Raz, dva, tři, čtyři, nebo raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Dobrý. Bože, tohle Game of Skate bude fakt nejdál. Jako první jde Štěpán, já dneska budu vlastně rozhodčí, i to budu tak trošku komentovat, protože už jsem hrál vlastně minulý kolo a jak asi víte, tak už jsme předtím měli dvě Game of Skate, který postoupil nejdřív Honza Navrátil, potom já a teď jdeme třetí kolo a potom budu hrát vítězové s vítězama a bude to jako live event, na který se budete moc přijít i podívat. Takže první Štěpán, jako druhý Jakub aka Rok a půl. Jedeme klasicky na pět písmenek a poslední písmenko má dva pokusy. Takže jdeme na to a začíná Štěpán. Jsem na to zvědavý. Tady to bude nabitá hra. Tomáš a Liška, to bude sranda. Tomáš ho ukecá na to, že vyhrál, podle mě. Pokus si spadl? No píč! Hej, gratuluj! Kamo! A byl to board slide, takže jako další zadává Liška. A divím se, tohle to měl na každý. Nevím, co se stalo. A Tomáš zadává další trik. Nečekal bych, že tohle to rozdá písmenka, takovýhle základní trik. Uvidíme, co Jakub. Další písmenka. Tři a dvě. Co bude další trik, mi řekni. Switch from board. Chceš zkoušet switch from board teda? Ne. Vůbec nejdeš do toho? Ne. Takže písmenko. Za nic, jo. Oh. One, two, three, fuck. První, kdo vypadává, ale i tak jako cením, že hrál, protože skýtel po krátkou dobu a nikdo měl strach do toho jít.
on do toho šel s těma nejlepšíma, což je super. Co nejtěžší? Zapomněla ty základy. No, zapomněla. Ale jdem ti napsat písmenko za board slide. Já jim nejsem schopný konkurovat v těžkých trikách, takže musím zadat úplný píčovin, aby je to vytrestalo. Protože pak začne zadávat liška a backbar from board. Takže haba, jo? Takže haba. Další trik, co neumím. Jenom na nulí. Bojí se. Liška má největší problémy se základem. Udělá všechno, ale neudělá nejednou šiflík. Ty král, tak tohle je největší paco. Já jdu napsat Lišku i další písmeno. A napíšu tam zase trik, protože to prostě není možný. Každý, kdo ví, jak Liška jezdí, tak prostě dává ty nejtěžší triky, ale prostě neudělá nose slide. Už tady má dvě speciální poznámky. Ostuda! Hele, to ne takovýhle, jako by domluvili tady. Strategie. Liška je 4, takže jako na každý trik už má 2 pokusy. Podej mi ruku jako chlap. Děkuju. Už jo, protože když jsou na mě všichni domluvení a spěknutí proti mě, tak to se stejně nedá vyhrát. Já jdu pryč. Já ještě vlakám. Vypadni odtud. Ubrečenej, vypadni odtud. Sem už nechoď do téhle hali, už se nevracej. Vypadni. Já vůbec nechápu, co tady stalo dneska. Co se to stalo? Co se to stalo? Ten největší zvrat a Game of Skate za celou dobu, co jí točíme. Žiliška ho sejme za tohle. Já nedělám double flipy. Tomáš dostává první písmenko. Teď zadává Tomáš. Tak jsem zvědavý, jestli dá pořádný podpásovky. Podle mě jo. Že jo? Co? Budou podpásovky? Ne, trošku. Co to bude? Takže zkusí znova trik, který předtím pokazil, a to je kruky přes rovný rail. Možný. Protože je to takhle velký a já jsem takhle velký. Děláš to každý den. Tohle neplatí a to písmenko patří sem. Takže Štěpán je 4 a Tomáš je furt 1. Tomáš má jako první matchball. A znamená to, že Štěpán má 2 pokusy na ten trik, ale musí ho vrátit, jinak prohrál. Jsi zdal fakt strašnou. Ale chtěl jsi, ale nevyšlo to. Byla strašná, slow-mo? Jo, slow-mo, no. Co noha? Takhle jsem si přijel. No. Ještě, že tady v MaxSpaceu nejsou ostrý raily. Kámo, kdyby byl hranatej? Tady je speciálně zabroušený, aby o něj nešla rozříznout noha. Já to potvrdím, čo? Stalo se mi to samý co Maxovi, akorát, že ve Vigu to neměli vychytaný, jako tady Max. Je to profík prostě, dělá věci dobře. Nemá to ostrý hrany, teda tady trošku. Ale ono to mělo ostrý hrany, pak se mi to stalo a už se mi tady zabrousilo, že? No a kdyby se to nezabrousilo, tak se mělo to samý co ty. Ale dík za hru.
Dík. Takže tohleto kolo Game of Skate vyhrává Tomáš Winter, postupuje do finále a tak jsem říkal, to finále se pojede tady v hale a budete se moct přijít podívat. Budu hrát já, Honza Navrátil a Tomáš Winter. Datum a tak ještě dám vědět. Každopádně díky klukům za to, že hráli a gratuluju ještě jednou Tomášovi. Já děkuju všem za to, že jim to nešlo. A hlavně děkuju Maxovi, který mi řekl, že Lišku můžu porazit hlavou. Tak jsem si na to zval Štěpána. Poradil jsem mu pár tady triků. Tady tím ho porazil, tady tu hlavou. A Štěpánovi jsem poradil triky. A udělal krafty, no, souboro. Vyřadil Lišku a teď dostanu přes Lišku Štěpána, ne já. A já jsem vyhrál. Nicméně Liška má fakt nervy, ale jako já to chápu, divný, ale tak on zase vyhraje něco jiného, viď, takže Liška. To je pro dnešek všechno, nezapomeňte dát subscribe pro víc videí a mrkněte na další kola Game of Skate, nechám je dole v popisku. Mějte se, čus!